Ahoj, opět se vám hlásí doktor Rozet s dalším dílem ze hry Stellaris. Musíme vymyslet, jak to udělat s těma robotama. Já vím, že určitě od minulý epizody si tam psali, a doktore, to se dělá takhle, ty jsi blbej, to neumíš, nehraj to, to musíš dělat takhle a zjistí si něco o té hře. A já to v téhle epizodě samozřejmě ignoruji, protože je nahraná hned po té předchozí, takže máte spolu. Já jsem si říkal, že bychom to mohli otestovat tady na téhle planetě. Počkej, tak... Ne, to je happiness. Oh, to je happiness tohle z toho. Jasně, už jsme doma, to je happiness. Takže ti jsou absolutně unhappy. Můžu tu populaci nějak... Že bych tu populaci purginul nějakou. Co nepotřebujeme? Tohle nepotřebujeme, hele. Purgineme populaci, uvidíme, co to s ní udělá. To já jsem to ještě nedělal. Možná asi vyvoláme nevoli celého tady místního, celé místní tady galaxie, ale to nás teďka nezajímá, my testujeme. Testujeme na obadínech. Co se děje? This probably will be system killed off. The process will be... Aha, jo, abychom tady nemuseli čekat, tak to bude... Co máme? Březen? V srpnu to bude. Dobře, tak my se vrátíme v srpnu. Zapíšu si tady do deníčku srpnu, vyhladíme obadíny, jednu populaci a můžeme tam pokračovat. Tak, mezitím, construction complete, což je naprosto skvělá zpráva. Nám vyzkoumali jsme, zkoumáme. Zkoumáme hydroponickou farmu druhé úrovně, což je super, protože budeme muset upgradeovat ty hydroponické farmy, které už máme. Tím pádem si myslím, že třeba na takovéhle planetě, jako je tohle, kde ta populace je už víceméně na maximum, když nepočítáme ty dvě políčka, jakože, počkej, kolik my tady máme farem? Jednu, dvě, tři. OK, že bychom si třeba mohli zachovat pouze dvě farmy, jo, a jednu bychom mohli odstranit. Uvidíme teda, jak moc se nám to upgradeuje. Máme tady spaceportu, máme hydroponickou, protože když teďka odstraníme jednu farmu, to je minus 3, budeme na jednom jídle. Tohle vlastně nebudeme odstraňovat nikdy, tohle jenom odstraníme. Takže jedno jídlo... Navíc. A když postavíme tu novou hydroponickou farmu, když to vylepšíme, tak tady podle mě přibude jedna jedna asi. A navíc se teďka ještě můžeme upgradeovat. Takže to... No vidíš, já měl základní, pak je hydroponická farma jedna. Aha, já tady nemám ještě vůbec ani hydroponickou farmu. My jsme pozadu a máme teďka už hydroponickou farmu 2. Jako vždy a jako ve všem jsme pozadu. Ano, samozřejmě, jak jinak. Já nevím, že furt ode mě očekáváte nějaký profesionální let's play. To nevím, kde jste na to přišli. Tak, na Kirillu. Ale na Kirillu můžeme upgradeovat zase, to je masakr. Kde zas? A ty nás nezajímají. Tady můžeme odstranit vyloženě tu jednu farmu, že jo? Tady nepotřebujeme farmu. Co když odstraníme farmu? Můžu replace. Hoho, replace. Replace with what? S čím to replaceneme? Replaceneme to možná třeba s... Construction complete. My mají dobrý happiness. Už je září, sakra. Obadínové jsou mrtví, jsme to prošvihli. Vidíte to, já tady stavím a prošvihnu vyhlazení obadínu. Ach jo. Teď se mi zkazil celý měsíc. co tady postavíme? Elektrárnu třeba. Máme tady power hub? To je power hub. Power hub tady máme. Takže bychom tam mohli místo toho postavit elektrárnu. To není špatný. Protože stejně můžeme upgradeovat tu farmu, takže stejně furt budeme mít dost jídla, kterou tuhle farmu stejně budeme moct asi zbourat. Možná. No, asi ne.
No, uvidíme. Postavíme tam powerplant. Možná bychom teda mohli stavět spíše, co? Spíše ty vědecké budovy, co? Ale tady máme bonus právě z toho powerhubu. Proto, takže boom. Boom ho, pizho. Boom ho, pizho. Tak, jak to... No, jo, sakra, já ho budu muset odstranit z toho, že jo, ze sektoru, protože já tam nemůžu nic stavět. Tak. A my tady postavíme... Ha, já to nemusím, já to můžu takhle... Nahradíme oba dýny postupně. Roboty. Jak na to reagují místní frakce? Ne, to je přesně to, jsem... Fuck. Ach jo. Naše vlastní populace žádá... Jo, počkej. Jedna frakce těch obarínů zmizela. Oni to... No jo, viděli, jak jsme si s nima poradili, jsme je vyhladili, tak to zabalili. Ale... Teďka se zase objevily frakce v rámci našeho impéria, které požadují regulaci otroctví a osvobození všech otroků. Jsou to zatím jsou to malinký frakce. Tohle to 0% podpora těch frakcí skládá se jenom z jedné ze třech populací. Tohle je radikální víceméně asi frakce, nebo radikální jako v těch požadavcích, protože požaduje úplné osvobození všech otroků, což je jako samozřejmě nesmysl, kterým se nikdy nepodvolíme. To bychom dřív vyhladili tuhle celou frakci. A pak je druhá taková umírněnější, která teda paradoxně, pokud nesplníme požadavky, tak se daleko více radikalizuje než tahle frakce. Zajímavý. Ale ty požadují pouze regulaci otroctví, což je něco, s čím ano, můžeme víceméně souhlasit, ale k tomu nedojde, protože nebudou otroci žádní k regulaci, vzhledem tomu, že nebude žádná obarínská populace. Ach jo. Tak. Nemáme něco dělat, dobře. Tak, Nashima Prime, jídlo postaveno, výborně, kde se nám nová populace, hele, nová populace, budeš tady, prosím tě, tam se hodíš víc. Kolik máme jídla? 6 jídla, to by měla být rychlovka Gekoleru, na Gekoleru, ty krásu, na Gekoleru, to je masakr. Tady asi nemusíme úplně jídlovat moc, že jo, jídla máme si myslím dost. Proč tyhle jsou, jo, happiness? Proč máte tak nízký happiness? Počkej, servitude, co je servitude? Fuck, jsem si zapomněl slovník. Proč mají tak jenom 50% happiness, když ta planeta je... Tady zase budeme muset postavit Monument to Purity. Co? Ale co zvedá happiness, že jo? Co? Co dělá lidi šťastnými? Co dělá lidi spokojenými? Ach jo. To jsem úplně nepobral to happiness tady v tom Stellaris... Nespokojená populace je méně produktivní a více pravděpodobná k rebeli, jasně, maximálně, to jsou informace, které vím a které nepotřebuju, potřebuji informace, které nevím. tak jo, no, tak postavíme Monument to Purity a bude. A neštvěte mě, nebo tam postavím roboty. Celý kirlianský impérium změním na robotický impérium a bude. ty bláho, tady se, oni zabrali trunt, že jo, to neměli zabraný, Raltekové, ty parchanti, tady to musíme nějak uříznout, sakra. Ale jak, tady jediná planeta je ta, tohle z toho, jasně. Počkej, nestavíme náhodou tu loď už? Nepostavili jsme ji, Senjinův sektor. Jo, počkej, no jasně, on nemá ten Betarian. Protože my máme Betarian. Proč my máme Betarian? Oni nemají Betarian. Kde je Betarian? Betarian je tady. A proč jsme ho Jo, protože... Jo, aha, už to chápu. Dobře, nic, mlčím. A... Můžeme něco stavět?
Nemůžeme nic stavět, vůbec nic, nemůžeme nikde stavět. Kolonie, počkej, tady. Ne, šířené, tady, na faktu. Ah, už to bude. Tak, jo, tam je to posto... Ale jak se to staví? Construction complete. Ne, ty mrchy se tady postavili. Jedna za měsíc. To znamená ještě 26 měsíců. To znamená ještě 2 roky. What? To prostě nemůžeme postavit, poslat, vyhodit, zabít Obadiny a být happy? Ne, asi ne, asi nemůžeme. Asi prej jako že ne, úplně. Asi to prej takhle nefunguje. Dobře, tak jedeme na Brakmu. Jedeme na Brakmu, tu kolonizujeme, tím se tady spojí snad pro... Hele, počkej, cože? Jo, to je ten Arktik vlastně. To je Arktik. Robot 0. What? Nemají mít 20? 20, 200? Nula, možná nula, jakože že jim je to jedno asi. To leda. Construction complete, co? Kde? Nic, všechno, dobře. Tak, ship design. Počkej, máme to už vynalezený. Jedno jo, druhý ještě ne. Dobře, kdo nám zase umřel? Klandrax. Vůdce Klandrax. Kdo byl vůdce Klandrax? Čo? Admirál. Oh, admirál Klandrax. Božínku, admirál Klandrax zemřel. Nemáme admirála. To je prkínku. Ale možná admirála necháme admirálem a ty teďko nepotřebujeme úplně. Dobře, to jsme vyzkoumali. Oh, můžeme kolonizovat tropické světy. To by nebylo vůbec špatný, ovšem jakou máme habitability s tropickými světy. To je ta otázka, která mě, počkej, to můžu vidět tady, ne? Můžu to vidět někde tady? Můžete tady někde? Možná dřív, než najdu... Oni jsou tropičtí vlastně, že jo? Ne, oni jsou oceánští. Ale taky měli tropický světy. Kontinentál. Tady. 40%. Kolik máme tropických světů? Jeden. Au, tenhle, ale... To není špatný. Protože bychom mohli odstranit ten pitomý Frontier Outpost. A druhej, to není špatný. A třetí! A čtvrtý! Pátý! Wow! Dobře! A šestý, pokud jsem ho ještě nepočítal. Dobře, počkej, to je zajímavý. Teda v rámci toho budování těch robotů. Ty bláho, to nedopadne dobře, anebo to nefunguje tak, jak si myslím, že to funguje a vůbec to nebude fungovat a já tady zdržu zbytečně. Ok, nevadí, zjistíme, vymyslíme, uvidíme, jak to dopadne, bude sranda. Jo, pustit, že jo, taky bych mohl tu hru, uběhl nějaký čas, aby se vůbec něco stalo. Jo, máme nějakýho vůbec vědce v rámci vědecký lodi, ještě než nám umře, Frolaxen, kde je Frolaxen, kde jsi? Tady jsi. Počkej, hele, běž něco asi dělat, kámo. Co? Že bys něco dělal? Můžeš něco dělat? On potřebuje 3. Ty máš 2, ty jsi Yoda úplnej. Jsi úplně neskušený Yoda. Víš o tom? Jeď to zkoumat. Proč se nemůžu zkoumat? Pojďme zkoumat tady. Počkej, pojďme zkoumat i... Jsem vůbec neskoumal tyhle ty. Pojďme zkoumat. Iknurval. Hele, jsou ještě takový dotaz. Iknurval, furt jste na nás naštvaný, že jsme vám dali na prdel? No, furt jste. Tak si buďte. Ach jo. Máme 10 000 minerálů. Za chvilku se blížíme hraniční hodnotě. Jak jsme na tom s 7 měsíců, to bude ještě trvat.
Dobře, ship design. Tak, možná bychom se brzy mohli asi vrhnout do nějaký války. Ale co se researchnulo, cože? A, ah, power hub. Wow, super, to je přesně to, co jsem potřeboval. Energy kredity plus 5%. Tachyonové senzory. Šance na zásah. A... Physics Lab. Ten nový typ Physics Lab, to není špatný. To je Empire Modifier. Máme tohle. Neaktivní budovy. Jo, protože tam není populace, aha. No jo, vlastně. Sakra. OK. Dobře, dobře, dobře. Gekoler. Jo, to bylo ono. To bylo ono. Tady fakt nechápu, proč jsou tak jako nešťastní z toho. Proč jste tak nešťastný? Povězte. Povězte vy. Makat budete. Makat budete za trest. Budete makat za trest, že jste nešťastný. Tak. Budeš muset nabrat nějaký zkušenosti, ať seš k něčemu, když zemřeš. Asi brzo zemřeš stejně, takže to je asi jedno. Ship design. Ship design. Tak, jasně. Cruiser. Co jsem chtěl udělat? Možná to přestavíme jenom takhle. Dobře, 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 dobře. Když to uděláme takhle. Má to 32,83. Já nemám žádnou loď s tím P, co? Nebo žádný modul s P. P, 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 P. Mám jeden H. Ale P, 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 P. Research complete. Super. Co se stalo? Ha, roboti. Ty bláho, to je samý co má vynalízat dřív? Tady nic už nechci. Tohle pryč, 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 to tady nezavazí. Už mám nejlepší vynalezený, tak, nebo zatím nejlepší. Ha. Jo. A... Ne, to nebyli roboti. Co se... Co? A, opravila se flotila. Dobře. Jo, on tam totiž postavil... A, guvernér sektoru postavil ten spaceport. Dobře. Postavit druhý spaceport. Problém je, ale když o to přijdeme, tak to padne do rukou nepříteli, což by bylo docela nemilé tam upgradeovat zbytečně nějak ty spaceporty. Hele, oni jsou nějaký šťastný. Jak to, že jsi zvedla happiness? Jak to dělá ten sektor? Happiness plus 6, dobře. Ty darulku, ty darulku, jak to děláš? Těm klesá support, ne, 20%, já musím nějak to, co vy, furt nula support, vás nikdo nechce podporovat s těma svýma blbýma nápadama jako osvobozání od roku, kdo to kdy viděl na Kirillu, že by někdo chtěl osvobozovat od roky, ach jo. Jo, počkej, hele, my jsme tady dorazili s tou lodí kolonistů. Kde máme Braxma? Braxma. Tady. Tak, kolonizovat. To mě štěje, že to spoplatili tohle. Place colony. Asi tady co? Asi jo.
Tak, Brakma Prime, můžeme pojmenovat, necháme tak, jak to je. Tak, výborně, kolonizuj. Opraveno, opraveno, opraveno. Tak, a já jsem nedodělal tohle z toho. Dobře. Počkej, ono se to neuložilo, dobře. Teď se mi to ztratilo. nevadí. Tak, teda ty ty Sentinel Point Defense bohužel teda nemůžeme použít. Jak je to? 1344. Oh, počkej, dělá to větší damage, když to tam... Pojaví torpédoborce. Torpédoborec. Borec, torpéda. Z borců, torpéda, bor... Tak. Jo. A štíty bychom asi nechali tak nějak... Pičky. Kolik máme štítů? Hull points 1650 štít. 1800 a 300 štítů. A jsme tak nějak jako... Tak, a teď jsme na maximum. Jo, vidíte to, já jsem chtěl vlastně pojmenovat taky ty křižníky. No, jediný zatím takovej schůdný název se mi tam zdál Battlestar. Což samozřejmě je ze seriálu, ale třída Battlestar, křižník, to je hezký. Temný rytíř, to je... To není rytíř. To chce nějak... něco vesmírnějšího. Temný rytíř. A Disruptor? Disruptor by byl fajn, ale Disruptor je zbraň a pojmenovat loď podle zbraně... Zkoušejte to dál, pánové. Vy na to přijdete. Máme tady ještě dva křižníky. Ale samozřejmě budou přibývat další a blíží se bitevní loď, takže vymýšlejte a přicházejte s něčím, co je fakt jako zajímavý. Tak, vyzkoušeli mi tenhle design, což je fajn. A postavíme ho hnedka asi na Kirillu. A Battlestar Class. Není zase tak dražší. A měl by být lepší, že jo? 30,33. Oh, fuck. Lord Falcon je lepší. Jak to, že je lepší? Počkej, když sečteme štíty a hull point, tak to máme 1950, že? Jo, a tady máme štíty a hull point 2100. Tak to je lepší. Dvostopáďo. Ale damage má výrazně lepší Lord Falcon, protože... kolik máš? 40? Kde to je? To ztratil. 40,2 a tohle 30,3, protože on tam má ty améby. Nevadí. On to bude taková třeba, řekněme, páteřní síla křižníků. Protože musíte mít nějakou jako super loď a takovou jako běžnou loď. Tak. Mě zajímá, jak to probíhá tady. Jo, to je jako, že ta flotila je na oběžný dráze asi. Jasně, armáda se nám tady... My můžeme to... My můžeme postavit armádu robotů. Ty vole. Jak to, že útočná armáda robotů má víc zdraví a morálky než... obraná armáda robotů a větší. To nechápu, jaký to má smysl. Ještě 5 měsíců. 5 měsíců, kolik máme času? Ještě 6 minut, tak to stihneme. Uvidíme. Dobře. Poslední tady funkční vědecká loď v našem... v naší flotile. Hmm.
Škoda jako, že tam není ještě jedna věc v rámci toho, v té pozdní hře, že jo, že řekněme, my už to hrajeme nějaký pátek a tady jsme prozkoumali všechno, co se dá. Ale přece to funguje i v reálném světě, že jo, se těží ropa, tak vy uděláte někde nějaký průzkum oblasti a zjistíte, jo, tady jsou ložiska, jsou, já nevím, plácnu kilometr hluboko. OK, taky těžíme. Za 20 let, za 30 let vy vymyslíte, vynaleznete lepší způsoby zjišťování těch ložisek, ty polohy, jo, a tak dále. A objevíte za těch 20-30 let, že v 3-kilometrový hloubce je další velký ložisko. Proč třeba já nemůžu vylepšit senzory vědeckých lodí, který by pak mohli objíždět ještě znova ty sektory, co už máme zabraný, a že by se tam třeba objevila možnost nějakých nových nalezišť, ložisek a všeho. Hele, tady to nemáme. Už se to spojilo. Super. Jo, že v té pozdější fázi, kde jsou všechny ty lodě pro boha konstrukční? Ale ne, ty jsi tady, co tam děláš dole? Ty jsi kde? Ty jsi tam, proč tam seš? Ty jsi kde, ty jsi tady. Tady jsi nejblíž. Tak půjdeš sem. Kde jsem? Sem. Tak, půjdeš tady, všechno tady. Postav. Tak. No. Už se to postavilo? Ještě kousek. Ještě měsíc. Už se to postavilo. Vítejte, naši osvoboditelé. Kde jsou? Tady jsou. Cože? Oni se What the fuck? Co se děje? Oni tě přestěhovali. Oni si dělají, co chtějí, ty roboti. 100% štěstí, spokojenost. Jídlo. K čemu je vám jídlo? Jídlo nepotřebujete. Budete eliminováni. To je ten sektor mě štve. On upgradeoval beterianskou tu elektrárnu a stejně že jo, nemůžeme využít. La, nikdo nic neviděl, nikdo nic neslyšel. OK. Hele, tady ten Maelstrom. Počkej, proč tady? To není. Zkusíme tam poslat tu loď. Ukiro. Jeď pak. Survejnout sem. Dobře. Tohle se mi nelíbí. Oni jsou silnější asi už zase než my. Jaký s náma mají vztahy? Blbý, že jo, protože my nic se vztahama neděláme. Equivalent, no, oni jsou equivalent. Hele. Blablablablablablí. Co se děje? OK, nic. Husko Star Combine vyhlásilo válku na Uindar Royal Planets, což je zde. A zde. A now we shall see which empire is stronger. Nyní se uvidí, které z impérií je silnější. Jenže to je příležitost, jak vstoupit do hry a vyzkoušet naše nové křižníky. Zautočit na Husko Star Combine. Máte s někým pakt? Kvesibor. A s Obadinama. Obadinama nás netrápí moc, ale s Kvesiborem to bude těžší. A vy máte s někým vztahy, pánové? Uindarové? Doufám, že ne s náma. Možná s náma. Nemají oni s náma vztahy? Nemáme s nima vztahy nějaký? Sovereign Shaptak. S těmahle. Takže tihle mají vztahy s těmahle. Ty
co to je tady horší, co vytváříte, nemůžete to být jako pohromadě nějak. Tihle jsou s tímhle, a tihle, tihle jsou zase s tímhle, takže my půjdeme proti ním, s tímhle, a proti ním teda, protože jsou s tímhle. Kdo se v tom ještě orientuje, nech zvedne ruku. Já už jsem se v tom přestal orientovat a proto to bude taky pro dnešek všechno. Takže příště asi vymyslíme, jak dál, co uděláme, jak budeme pokračovat tady v našem putování vesmírem, protože teď jsme se trošku rozrostli. Začínáme tady experimentovat s roboty, což bude určitě příšerná katastrofa, která nás bude stát vládu a všechno a změníme se na jednu velkou říši robotů, kteří pak teda sežerou celý vesmír, ale to už nebudeme my. A půjdeme do války asi s úzkama. Já bych to viděl na to, že půjdeme do války. Což nám dá záminku jít do války s Obadínama, protože mají spolu smlouvu. Děkuju. Receptive. Oni jsou receptive. Jak to, že jsou equivalent? Oni jsou jako naval capacity a technology level je equivalent, ale fleet power is inferior. Jsou slabší, výrazně slabší, což je super, protože my jsme silnější. To tak bývá, když je někdo slabší, tak vy jste silnější. Dobrý, já už přestanu kecat. Já vám moc děkuji za pozornost, díky, že jste sledovali tohle video z čeho to je? Jo, ze Stellaris. A my se uvidíme zase někdy příště. Tak čau.